Proč jsi vybral zrovna tyhle respondentky? Nevím. Peťo, naposledy teda pletl před 4 lety. Řekla bych tak zhruba 4 roky. Proč od té doby ne? No tak Editka už povyrostla teď a už má svůj styl a kolikrát už no, už je velká holka. Třetí cop. Je to v pořádku, třetí cop, minuta do konce. Třetí cop. Ještě minuta. Výborně, výborně, pojď, ještě minuta. Máme 3 krásné copy, potřebujeme ale ještě 5. Pojďme. Ale jde mu to opravdu krásně, jde vidět, že to je zkušený tatínek. Gumičky tam jdou velmi rychle, šup. Čtvrtý, co? Zatěžkávací zkouška, výborně, čtvrtý uznává. Tohle to nedrželo, já musím uzlovat. 30 sekund do konce, Romane. Románku to dáš. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.